Čaučkodičky, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude další video a dneska to bude takové zase video s tématem vesmíru. Chtěl bych tyto videa asi pojmenovat Matějova galaxie nebo Matěj galaxie, nevím ještě, jak to pojmenuju. Bude to mít v názvu samozřejmě. A dneska si rozebereme téma sami ve vesmíru nebo mimozemský život a myslím, že můžeme jít na to. Taky jste si mohli všimnout, že mám nový účes konečně a jdeme na to. Taky určitě lidi důležité říct, že snad o žádné otázce, jestli jsme sami ve vesmíru se nekladli, nebo prostě o žádné otázce se nekladli tak velké dotazy, jak o tom, jestli jsme sami ve vesmíru, nebo jestli my jsme sami jako, jestli naše planeta je jediná, kde je život, nebo takhle, rozumíte mi určitě. Ale lidi, existuje mimozemský život nebo ne? Je to hodně pravděpodobné, protože samozřejmě není možné, aby v naší galaxii nebo prostě ve vesmíru byla prostě jediná planeta, kde by byl život, protože určitě jako je to pravděpodobné, že třeba nebude, ale taky je hodně pravděpodobné, na takových podle mě 95%, je hodně pravděpodobné, že někde je určitě jiná kolonizace, jako jsme my lidi vlastně na Zemi, takže jo, je pravděpodobné, že třeba já teďka točím, tak někde na nějaké planetě úplně někde v Řití bude nějaký taky Matěj, co teďka taky točí, jo, takže je to hodně pravděpodobné a nevím, můžete mi samozřejmě napsat do komentáře, co si o tom myslíte, samozřejmě, jestli existuje mimozemský život nebo ne. Přirovnáme si to lidi k takovému skvělému příkladu. To je to stejné, jak na poli taky nevyroste jenom jeden klas. Vyroste jich určitě víc, jo? Takže k tomu bychom si to vlastně mohli teoreticky přirovnávat. Kdybyste se ptali, proč se mi takhle hýbe kamera nebo mění jas, tak já si to teďka měním, abych vypadal jako, aby můj ksicht konečně vypadal líp. Aby byl líp nasvícený, nebo něco takového, jo? Takže omlouvám se. A můžeme pokračovat. Samozřejmě taky lidi, aby bylo možné někde žít, tak je potřeba splnit několik podmínek pro to, jako je třeba atmosféra, nebo prostě teplota určitá, nebo plno dalších jiných věcí. Uvedeme si tady další věci a pojďme si je říct, co by vlastně měla splňovat ta země, nebo prostě planeta, kde by se mělo dát žít vlastně. Samozřejmě rotace nesmí být těch planet moc velká ani nízká, takže musí být taková ideální rotace, musí tam být kyslík, voda, atmosféra dobrá a rychlost rotace nesmí být moc velká. Možná jich ještě víc, nevím, já jsem si nastudoval zatím tady tyhle, možná kdybych si něco vzpomněl, tak vám to sem řeknu ještě. Samozřejmě rychlost rotace určuje vlastně vzduch atmosféry, nebo jak to říct, jako konzistenci atmosféry, nebo jak to vysvětlit. A tak je určitě důležité, jak ta planeta je daleko od slunce, aby tam nebylo zase moc horko a zase moc zima. Což si můžeme uvést třeba příklad jako Venuše, je blíž k slunci a jsou tam hodně vysoké teploty a nesmí tam být samozřejmě bod mrazu ani bod varu, nebo víc prostě. A jo, jo, a to stejně je Mars, na Marsu je zase chladněji, jo, tam se klidně dostaneme i pod minus 60 nebo nějak takhle klidně, jo, takže nesmí to být ani teplo, ani horko, musí to být jak u nás na Zemi. Takže musí být takové ideální podmínky, jak jsme my zvyklí na Zemi vlastně. Také je určitě lidi důležité říct, že v roce 1972, myslím, jestli to říkám správně, tak se sendou Pionýr, nebo nevím, jak přesně, teď se podívám, Pionér, tak. Pionér 10 byl v roce 1972, pokud říkám správně, když mi jdou někdy oči dolů, tak se dívám tady na scénář, protože ho mám tady dole. A omlouvám se vám za to, chci to dělat co nejprofesionálněji, co to půjde, takže si píšu k tomuto, nebo k takovýmto videům prostě scénář, protože je to nejlepší a informace jsou prostě přesnější, než abych to vám tady mluvil prostě z patra, jo, protože já si to sám nezapamatuju, takže já si vždycky vytisknu takhle scénář, jo, a jedu podle toho. Dneska máme třeba jenom jednostránkový, což je úplně pohoda, protože jedna stránka je úplně chill. A můžeme pokračovat samozřejmě. Jo, a jsem to nedořekl, že s tou sondou byl vlastně odeslán takový vzkaz v lahvi a na zlaté desce je vyobrazena naše galaxie, nebo jak to říct, hele, hodím vám tady ten obrázek, co tam je. Tady budete mít ten obrázek. Samozřejmě je taky důležité říct, že pokud někdo jako z jiné planety najde náš vzkaz, tak to bude trvat hodně dlouho, miliony let a vlastně my budeme čekat na odpověď taky miliony let, jo, takže
Já nevím, možná v dalších generacích se dozvíme, nevím, uvidíme. Samozřejmě se také zkoumají vlastně zvukové signály, nebo jak to říct, z vesmíru a ze Země. V roce 1974 byl odeslán signál, vlastně asi 3-minutový nebo nějak takhle zhruba. A nebo 5, teď přesně nevím, nepamatuju si, když tak vám to tady zase řeknu. Říkal jsem to správně, byly to 3 minuty a zájemce, nebo vlastně ne zájemce, vlastně obdrží ho člověk až zhruba za nějakých 20 tisíc let, což je hodně dlouhá doba, takže jo, je problém prostě s tím zvukem a tady s těma věcma, protože ono to strašně dlouho trvá. Takže ono, kdybychom se něco takového dozvěděli a byl by nějaký vzkaz pro nás, tak my bychom se to dozvěděli hodně dávno, protože jako 20 tisíc let není úplně nejmín samozřejmě, že jo, a to je strašně hodně, jo, takže vlastně my bychom se to dozvěděli hrozně pozdě, že něco takového existuje, nebo někdo takový existuje vlastně. Je určitě nutno dodat, že mimozemský život je určitě pravděpodobný, ale kontakt s nimi je hodně nepravděpodobný, jo, kvůli tomu, že vlastně ten vzkaz 3-minutovej poletí někam jako 20 tisíc let a ani nevíte, jestli to někdo obdržel, nebo obdrží teda, abych byl přesný, a odpoví, jo, a to bude trvat další 20 tisíc let, jo, takže 40 tisíc let vlastně čekáte a možná se ani nedočkáte, takže jako, že jo, nevím, co k tomu říct, prostě jinýho můžeme pokračovat samozřejmě. A lidi, já bych vám tady řekl tak svoji teorii, vlastně už jsme skoro na konci, už jsme tady dole už jsme, tady, moje teorie, tady, už jsme skoro u konce a řekl bych vám na to svoji teorii. Moje teorie je taková, že podle mě normální lidi se to nedozví teďka, jako v dohledný době, dozví se to třeba v dohledný době určitě asi ne, bude to třeba v dohledný době 20 třeba let víc a i možná by mohl existovat jako mimozemský život, nevím, uvidíme. A hlavně potom někdo se to dozví, první budou představitelé světa, jako třeba americký prezident, že jo, čínský prezident, jo, a tady tihle významní prezidenti samozřejmě. Pak se to dozví určitě premiéři američtí a takhle podobně, jo, dozví se to vláda a třeba pokud se jim to povede ututlat, tak až za rok, dva se to dozví normální lidi, jo. Což zatím my jako normální lidi vlastně nevíme. Myslím jako normální lidi bez funkce, jako v parlamentu a takhle třeba. Parlamentu a vlády a takhle, jo. Prostě, že v Americe se to třeba dozví nejdřív, jo. Uvidíme, jako nikdo neví, jak to vlastně bude, jo. Takže já vám tady ještě dořeknu tu teorii a myslím, že budeme moc pokračovat. Samozřejmě tak je nutno dodat, že takové trošku už zajímavější téma, takové creepy, nebo jak to říct, je, že vlastně různé státy, třeba Francie, USA a Rusko začaly odtajňovat FBI, nebo tajné služby začaly odtajňovat dokumenty o UFO. A vlastně hodíme si tady ten jeden dokument, tady byste ho měli někde mít. A určitě mi lidi můžete do popisku, nebo teda ne do popisku, do komentářů mi můžete určitě napsat, co si o tom myslíte, protože, hele, možná je to pravda, možná ne. Nebo to takhle fejkujou, fake news, jenom aby lidi nabažili vlastně a jak to říct, prostě fake news, můžete mi určitě do popisku napsat. Proč furt říkám do popisku, do komentářů mi napište, co si o tom myslíte, protože, hele, nevím, proč by to dělali vlastně, Francie, Rusko, Amerika, a ještě někdo, myslím, ale třeba Česko a nic takovýho, jo, takže já nevím. A určitě mi napište jak do komentářů, jak říkám, jo. Samozřejmě toto video je takové kratší, samozřejmě, jako vždycky ty takové vesmírné videa jsou takové kratší trošku. Jo, říkám, neměli jsme na to moc dlouhý scénář, jo, takhle jedna stránečka, úplně v chillu. A doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte samozřejmě nahodit like, odběr se zvonečkem a já se na vás budu těšit u dalšího videa a okej. Okay? Čau, čau.